Baroš. Výborně to zvládl, ale neví, kde má balón. Až teď ho objevila, dokonce se s ním šikovně otočila. Jak ho známe, namířil si to nejkratší. Baroš. Výborně to zvládl, ale neví, kde má balón. Až teď ho objevila, dokonce se s ním šikovně otočila. Jak ho známe, namířil si to nejkratší. Baroš. Výborně to zvládl, ale neví, kde má balón. Až teď ho objevila, dokonce se s ním šikovně otočila. Jak ho známe, namířil si to nejkratší.